makej! Poď, nechnej základ a poď! Ale poď! Evono, poď, poď, poď! Poď! Poď, Peťo, poď! Poď! Tahej, poď! Poď, poď, poď! Tahej, poď! Tahej, poď! Poď, dělej! Ještě, ještě, ještě! Tahej, poď! Pár metrů, tak poď! Poď, poď, poď! Minuta 30! Poď, poď, poď! Poď! Obíhej, poď! Poď, poď, zaber! Zaber, poď! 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 A poď, jdeme! A poď! A poď, jdeme! A poď! A jdeme! Pojď! A tahej, tahej! Tahej, tahej, tahej! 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 A pojď! Jeď, jeď, jeď! A pojď, jeď! Pojď, jdeš pomalu, jdeme, jdeme, jdeme! Pojď, pojď! Pojď, makej, makej, makej!